Co mě pomáhá, když mám strach a cítím, že mám něco udělat a nechce se mi do toho, protože jsem jako zastavená, paralyzovaná. Prostě cítím zásek, zastavení. Co je to první, co já vždycky udělám, je, že se zhluboka nadechnu, zastavím se, zavřu si oči. Pojď to teď udělat se mnou. Zastavíš se, je jedno, jestli stojíš nebo sedíš. Jenom si zavřeš oči, obrátíš všechnu pozornost do sebe a ke svému dechu. Vnímáš nádech a výdech. Hluboký výdech, uvolňující, klidně i se zvukem. Můžeš uvolnit celé své tělo, že vnímáš tu pevnou oporu, propojení s Matkou Zemí. Ať už stojíš skrze svoje chodidla, nebo sedíš skrze první čakru, ze které vyrůstá kořen a vrůstá do země. Cítíš to ukotvení, propojení se zemí, tu pevnost. Tady se můžeš opřít. A teď z tohoto místa vnímej, kde ve tvém těle ten strach je. Dej si tam ruku a jenom si ho dovol cítit. Dovoluj si cítit strach. A povol. Říkej si to nahlas, aby to i tvá hlava slyšela. A jenom vždycky povol. Dovoluj si cítit ten strach. A povolím. A jedu takhle pořád dokola. Dovoluj si cítit cokoliv, co přichází. Dovoluj si cítit strach, že to nezvládnu. Dovoluj si cítit strach, že zklamu. Dovoluj si cítit strach, že zůstanu sama. Jenom dýchám a povoluju. Říkám si to nahlas, jenom si to dovoluju. Protože všechny naše stíny, ta temná stránka nás, je všechno, co jsme potlačili, zavřeli, co jsme nechtěli vidět. A ve chvíli, kdy ty si to dovolíš cítit, tak se to může nádherně uvolnit. A ve chvíli, kdy se to uvolní, tak je potřeba začít konat. Uvolním strach a jdu ten krok udělat. Jdu říct, co je potřeba, udělat to, co jsem měla v plánu, ale bála jsem se. Jdu to teď udělat. Navazuje to na sebe. Uvolním strach, dovolím si, že tam je. Neznamená to, že úplně zmizí. Jen ho uvolním ze svého těla a pak jdu a udělám to. A pak to odevzdám, ať se děje to nejlepší pro mě. Bez nějakých očekávání, jak to má dopadnout, jak se to má stát, co mi to má přinést. Prostě to odevzdám s vděčností, že se to děje. Udělala jsem ten krok a teď ať se ukáže. Ať se projeví to, co je tady pro mě připraveno. Otevírám se všem možnostem. Krásný den.